Osobitá a jedinečná krása turistických atraktivit Královéhradeckého kraje již od pradávna vábí a inspiruje každého návštěvníka. Vyberte si i vy z velkého množství kulturních akcí neustále probíhajících ve všech koutech našeho kraje. Královéhradecký kraj nabízí ideální prostředí pro rodinnou dovolenou a relaxaci, aktivní odpočinek i cykloturistiku. Zaveďte své děti do nekonečné pohádkové říše mezi Orlickými horami a Krkonošemi. Poznejte i vy rozmanitost našeho kraje. Seznamte se s jeho bohatou historií a tradicí, navštivte některou z pestré škály historických, církevních, kulturních či technických památek. Čeká vás mnoho příjemných chvil strávených v našem kraji. Ať už si vyberete region Krkonoše a Podkrkonoší, Kladské Pomezí, Český ráj, Hradecko, anebo Orlické hory a Podorlicko, vždy si sebou domů odvezete nezapomenutelné zážitky.